se štěňátkama to vidět, takovej, jo, tak no, jako opatrně strašně. No. Jak tanci jsou, pomaličku, Maxi, tak. Počkej, no to už ne. Chytla ho. Myslíš, že tě bude honit? To bude malý. Ona tě nechytne, ty blbou, ne. Kde je? Kam zmizla holčička? Tady je. Maxi a pomaličku, tak. Ty nám teda úplně vyčerpala. A ona už se nebojí, jaká byla opatrná, hele, už je úplně, už vidí, že, jako, že se nebojí. No. Tak, no ty jsi hodný. Ale opravdu dělaný úplně jako... Jde no, jako tak fakt opatrně, po těch nožičkách to vidět, no. Dílenka nezašla. Randovní. Ty nekysí. Držte mě. Počkaj. Maxi, ty ji úplně uhoní. Úplně totálně vyřídí. Jako. No, páníček už si ji odnese v náručí doma si. Na kolečkách asi odvezem. No. To asi nevydrží. Musíte se jí občas vrátit, tak se takhle vždycky pohrají, protože to nemá chybu teda. Okolou. Okolou předběh. A chodí je tak opatrně. Teď tady bude do tmy běhat kolem stromu. Maci, stačilo. Ty už jsi taky udejchanej, ty šišo. Šel proti svěrovi, rozmotal hlavu. No, teď je teda hodí, podívej. No, teď je na druhou stranu, tak... To vyhovuje asi víc. Maxi, a ukaž, kde máš šišky. Maxi, Maxíku, Teď nemá čas. kde si trháš šišky? Ukaž, kde máš šišku. Řekni, kde si trháš šišky. Dej šišku. Kde máš šišku? Kde máš šišky? Tady. Pojď si ukázat šišku. Ukaž holčičce šišku. Tak. No a máš šišku.